však stát se velké lásky odmám. Znovu on mi zkouší dát letat ideál snad, už tentokrát to rosteš, Valino. Není tě tady škoda. Tak co, vyrazíme? Bude za chvíli 10. Nezlob se, dneska to nejde. Oh. Jedeš k Hamanovým na karty? No, ale to mě mrzí. Víš, že k Hamanovým chodím nejraději s tebou. Přinášíš mi štěstí. To se dá zařídit, miláčku. Budu na tebe myslet. A uvidíš, že vyhraješ. No, a co zítra? Půjdeme na oběd? Oh, jo. Tak zdravím vás, tady Filip. Děkuji. Vítáme vás. Děkuji. Pojďte dál. Dobrý večer. Co si dáte? Vodku, džin? Ne, děkuji. Měl jsem trochu šampaňského. Dal bych si kávu a sodu. Chci mít čistou hlavu, paní Hamanová. Pojďte dál. Já se usadím. Ahoj, jak to jde? Dobrý. Dobrý večer, pane řediteli. Dobrý večer, pane architekte. Posaďte se, prosím. Pardon. Prosím. Dobrý večer, tady Filip. Ano, čekám vás. Prosím. Děkuji vám. Kafičko. Děkuji vám. Má někdo ještě nějaké přání? Děkuji.
si to dovolujete? Žoubu! Tak co, pánové? Ještě někdo chce? A peněženky pěkně na stůl. A všichni, na stůl! Tak a fofrem! Dělej! Co budeme dělat? Zavolám pro policii. Nesmysl! Nám nezbývá nic jiného, než mlčet. Všichni! Ale pánové, tady nemůžete parkovat. Jste hotelovým hostem. Za chvíli se vrátí. Musíte jinde tam. Tady je obsazeno, bohužel. Pane Lívacký, jednu vodku. Máš na to věc? Obě tam začít. Tak co, pane Lívacký, jak jde život? To víte, kontinentál to není. Tady prošvihnu kalhoty. To snad ne. Nenechte se mýlit. Občas tady mají slizinu, všelijaký živly. Pro mě jsou to všem taky hosti. Přivedou sebou nějaký holky a potom nekoukají na korunu, ale jinak je tady přes týden pusto. Ale někdy i dusno, co? Proč myslíte? No, nedávno tu zbyly nějaké mladé děvče a včera okradli nějakého strýce. No to ne. Tom určitě ne. Ale já žádné, dáma, Kentky. Prosím. Je, to znáš, ne? Jo. Ještě z prokuratury. Mm-hmm. Pro jednu dobu byl pracovníkem diplomatických služeb. Mm. Pro druhou letcem dálkových tratí. Obě pěkně vyšacoval, ale odsouzený nebyl. Protože lítostivé ženy nakonec své obvinění odvolali. Jmenuje se Odvárka, ale pro galerku je to Franta Ramos. Luboši, počkej moment. Tohle mě zajímá. Jo. Pane Lívanský, platím. Minulý týden vybrali hernu Hulamana. U jakýho Hulamana? Takže nic nevíte. Ctihodný architekt pan Haman má ve svých ruce karetní doupě. Obračat si ji tak na 80 táců za večer, má z toho asi slušnou provizi. No, na to se podíváme. Co víš dál? Chystají nějakou velkou ránu. Znáš nějaký podrobnosti? No, jenom to, že to má být velký. Já mám teď svý starosti, pane poručíku. Vlastně nějaká ženská, viď? No jo. Tak něco zjistím. A nějaký blížší podrobnosti o tom Hamanovi. Prosím.
Ahoj. Ahoj. Tondo, ahoj. Nazdar. Dobrou noc. Stalo. Takže víme, že okradli hráče v nelegální herně architekta Hamana. Co v tom děláte? Hlídáme vilku a zjišťujeme okruh přátel kolem pana architekta. Barman i číšnice ve vinárně Apetit nám dali přibližný seznam lidí, kteří tam byli, když byl zraněn Franta Ramos, tedy Jurvárka. Bohužel tam bylo i dost lidí, které personál vůbec nezná. Ale když jsem zpovídal Odvárku, tak jsem zahlídl chlapíka v kožený bundě. Nikdo o něm nic neví, ale mohl zaslechnout, co si s Odvárkou povídáme. Znovu jsme se ho ptali, ale neví taky nic. A nebo mlčí. Má nepříjemnou zkušenost. O chystané velké ráně nevíme tedy nic. Ani kolik jich je, jestli jsou místní, jaká mají spojení. Hlídejte podezřelé lokály a známé firmy. No, to bychom měli být láčkovci. Co jste řekl? No, jakože bychom se každý dělili na několik jednotlivců. Oline! Oline, už jsme hotoví? Jo, už to hodím. Počkej, co se to tu děje? To je? To nám se měli hlásit. Tam je. Co děláš, prosím tě, jsi blbej? Jak jezdíš? Já na přednosti došel. Když tam umíš jezdit, tak je ti řekni nějaké, bo něco podívám auto. Auto vám hoří. Auto vám hoří vzadu. Hoří vám auto. Takovouhle dýmovnici seženete v rekvizitách každého divadla. Máte popis pachatelů? Mám, jsou tu náčelníku. Jeden střední postavy s čepicí na hlavě do obličeje mu nebylo vidět, další dva oblečení jako montéři. A co se týče výšky postava stáří, tak v tom se výpovědi svědků podstatně liší. Ale všichni se shodli na tom, že ty dva tady postávali nejméně půl hodiny před přepadením. Zjistěte, komu patří ta škodovka. Pak já jsem si to zasloužil takových neštěstí. Vyjeli přesně podle pokynu 9.30 po určení trase. Řidiče překvapilo, že se na silnici pracuje, protože to nebylo předem hlášený. Kolik vezli? No, asi půl milionu. Ale... No, tak se do toho dejte.
Lučová, prosím. Haló. Ty ještě spíš? To jsi ty. Říkal jsi, že máš v Praze obchodní jednání? No, měl jsem mít, ale vyřídil jsem to telefonicky, abych tě mohl vidět. Kdy přijdeš? Za 5 minut jsem u tebe. Ty jsi ale blázínek. Vždyť jsem se ani neučesala. Tak tě vidím nejradši. Kdy jste se dověděl, že povezete peníze? Včera. Ovšem, v kolik hodin pojedu a co povezu, to mě řekne vedoucí až těsně před jízdou. Nezmiňoval jste se před někým, že ne? No prosím vás, soudruhu, já jezdím u pošty 15 let, vím, co je mou povinností a já přece neposkytuji informace ani svým příbuzným. Vy chcete říct, že jsem něco zavinil? No to zatím ponechme stranou, pane Dlabač. Ale ty grázly jsem viděl poprvé v životě. Ano, ano. A co vy k tomu řeknete? Olin, teda, jako Dlabač, že vám jistě řekl, jak to bylo. Nedalo se nic dělat. A pokud jde o mě, tak posádku určují těsně před jízdou. Děkuji vám. Prosím. No a pak došlo k té bouračce, takže bylo zcela logické, že jsme vylezli, jsme přece museli zjistit, co se děje, jestli jsme někoho nezranili a jestli vážně nehoříme, že to snad pochopíte, soudruhu. Takže jste oba spanikařili, že ano? No tak ono, je to úplně něco jiného o tom hovořit teď a něco jiného. Přitom bejt, víte, mě vlastně zmátl ten výkřik, že hoříme, protože já jsem skutečně viděl kouř. Já jsem si v první chvíli myslel, že do nás zezadu vrazil auták, že nás naboural a že hoříme. Vy jste řekl, že byli 3. Kdo z nich vykřikl? Všichni křičeli, tam byl strašlivý zmatek. Mm-hmm. Já vím, já teďka to chápu, že, ale... No škoda, že až teď najel jste přece poprvé. Víte, oni by nás z toho vozu stejně asi byli dostali ven. Já mám pocit, ten chlap v čepici měl neustále ruku v kapse, určitě by střílel. No, přeci by se nepustil do takového riskantního podniku s holýma rukama. Byla to na nějakou pracovní obuv, celkem zochovalou. Délka dezenu 30 cm, šířka 10 cm, jedná se o lesácko. To bude fuška. Jestli to měl normálně na svým komplici, že to tady nechali u toho zámyky normálně. Hoši, já se na něco podívám. Dobrý, běž, mě. Dobrý den. Dobrý den. Co tak? Sparty a Sirky. Jo. Máte tady dobrý výhled. To jo. Mohla byste nám pomoct možná? Nevšimla jste si asi tak před hodinou poštovního vozu? Jel tamhle do toho průjezdu. To je možný, ale žádnej poštovní vůz jsem neviděla. Prosím vás, sem když se nahrnou lidi. To byste nevěřil, co takovej dědek, když si něco vybere, co se navotrahuje. No. Ale počkejte. Jednoho mužského jsem viděla. Takovej snědej, s knírkem a ne s kufr. A strašně pospíchal. Skoro běžel. A jak jde von z toho průjezdu, tak vám, teď mi to teprve napadlo, tak vám
taky z toho průjezdu vyjíždí nějaký auto. Auto? No. Jaký auto? Takový menší. Myslím, že to byla škodovka. A zahnula tamhle. Ničeho jste si na té škodovce nevšimla? Vy jako myslíte, že ty lidi v tom autáku něco provedli? Říkáte lidi? Kolik jich bylo? To nevím. A ten s tím knírkem byl mladý nebo starší? Spíš mladší. Kufr, co nes, byl velký, malej? Počkejte. Velký, jinak bych si toho nevšiml. Moc vám děkuji. Není zač. Co je? Bezpečnost, dobrý den. Dobrý den, soudruzi, pojďte dál. Co se děje, soudruzi, já nevím, jestli se tohle to smí, já totiž tady mám dámu, moment, Tanečko. Chápejte, mohli jste zavolat, poručík Borecký to ví. Vy máte dámu, pane Odvárko, a my zase máme starosti s váma. Jak to? Nás by zajímalo, kdo vám řekl o té velké ráně. No, tak člověk, co zaslechne, to snad každej, ne? Nechte toho, Odvárka. Jo, pane komisaři. Včera došlo k připadení poštovního vozu. No jo, já vím. Takže buď nám o tom něco povíte. Já. A nebo pojedete s námi. Já? Proč, soudruzi? Teda, v hospodě jsem zaslech dva chlapy. Dovolíte? Já je teda neznám vůbec, ale kdybyste mi ukázali nějakou tu vaši fotku, možná, že bych poznal někoho. Toho člověka, co vás málem zmrzačil, toho znáte? Kým to tak povídáš? Podej mi něco pěkný. Dáma, počká. Něco jsem se vás ptal. Stačí slovo, my jdeme. No tak já, soudruzi, vyznávám Gandhiho víru. Já se nepřátelům nemstím, to tedy ne. A mohl byste na chvilku zapomenout, že jste slyšel o Gandhim? No tak, to já nevím, soudruzi, ale myslím, že teda kamarádi mi řekli, že se snad jmenuje Březina. Pak, mladej, co pak tady pohledáváme? Jestli jste to nepoznal, tak jste na poště, no? Já vím. No jo, a jsem je vstup zakázaný. Aha. A co potřebujete? Tamhle někdo bydlí, víte? Záclonky, květinky. No, to patří správci. A jak pak se tam dostanu? Tudy. Děkuji vám. Ráda bych vám pomohla, já už se v něm opravdu nevyznám. Nemáte ponětí, proč se doma od úterka neukázal? Když čekáme děcko, tak chce požádat o rozvod. Co pak to by... Proč ho vlastně hledáte? Vy máte telefon, že, paní Karlečíková? Ano, je to služební byt. Nevolal váš manžel v poslední době někomu? Nebo nevolal někdo jeho? Myslím, že ano, ale vlastně nevím. Přede mnou s nikým nemluvil, jde se svou matkou. Michal něco proved? No, to nemůžu tvrdit. Přišel jsem se ho zeptat na pár věcí. Možná, že byste mu pomohla, kdybyste mě řekla, kde bych ho našel. Co pak neznáte mužský? Chce se vrátit zpátky do Košic, má tam bývalou ženu a šestiletou dcerku. Tady se mu prostě nelíbí. A jeho matka ho v tom ještě podporuje. Představoval si to všechno úplně jinak. Jak? Myslel si, že bude mít spoustu peněz, že si v Brně viděla, že bude taxikařit, ale tam se nedostal. Tohle z prácostí vzal, když jsme se vzali.
Má s tímhle zaměstnáním hodně starostí? Já nevím, na co si pořád stěžuje. Všechnu práci za něj stejně dělám já. A peníze taky máme. Já pracuji ve zbrojovce. A doma se ani neukáže. Ne, že by byl alkoholik, ale jak může, tak jde do hospody, prý za kamarádama. Ale já mu nevěřím. Spíš tam bude nějaká ženská, nebo ta jeho bejvala. Tuhle povídá, že zkusí štěstí ve sportce, a když nevyhraje, že se vrátí zpátky do Košic. Tamže to byl jiný život. A ty půjdeš taky, začal na mě křičet. Já jsem mu řekla, že tady zůstanu, že jsem se v Brně narodila. A tím to všechno začalo. Jednou přijde a pak si zase pár dnů nebo věk. Odpusteš, vás tím potravuji. No, třeba to nebude nakonec tak horký, jak to na první pohled vypadá, paní Karlečíková. Dobrý večer. Kam jdeš, Hoši? Domů. Domů? Tak víš co, sedni si do vozu, počkej na mě chvilku, něco si vyřídím a hned jsem zpátky. Zvu tě na večeři. Ale já jsem doma něco. Stejně si nic pořádného, nejed. Já mám hlad jak velký. Tak fajn. To bude pro mě. Malé jsem. Děkuji. Prosím, dobrou chvíli. Už promluvil ten Odvárka? No, moc se mu do toho nechtělo. Myslí si, že ten chlápek, co ho zřídil před vinárnou, že se jmenuje Březina. Víc nevím. Samozřejmě Březinu běhá po Brně, jak máko. Oťukli jste je? No, děláme na tom. Ale mě spíš zajímá ten Haman. Není to spojitost? Je otázka, jestli v tom třeba taky nejede. My víme zatím o třech. Není logické, že by Odvárku zmlátili před vinárnu a potom šli udělat poštovní vůz. Jo, mimochodem, na tom ukradeném MBčku, co patří Moravským energetickým závodům, tak tam bylo vyměněno poznávací čísla. Takže mysleli na všechno. No, tak já už budu muset jít. Máš rande, že tak pospícháš? Jo, se svou bývalou ženou. Myslel jsem si to. No, pozdravuji ode mě. Koukejte to dát spolu dohromady. Je to prima ženská. Aspoň ti nebudu muset nadávat, že chodíš občas jako vagabund. Díky za radu a za večeři. Nasledanou. Je, Marie, já se teď vracím z večeře s náčelníkem, jsem tam. No ty jsi dobrý, já tady na tebe čekám s jídlem, umírám hlady. No, ne, vážně, já jsem myslela, že jsi plošnu. No. No vidíš, ne? No, vidím, no. Musíš se přestěhovat zpátky ke mně. Musím. Tak za prvé tě o to prosím. A za druhé mi to doporučil náčelník. A to je něco jako rozkaz. Michal odjel do Košic. Má se vrátit v neděli. Proč pak, paní Karlečíková? Nejel za svou bývalou ženou? Já jim do toho nechci mluvit, ale ty dva se neměli brát. Michal měl zůstat s Gábinou. Co jsem se do něho namluvila, co pak si chlapi dají poradit, no řekněte. Ono je to totiž tak. Když teď Michal vyhrál a má peníze, tak je z toho Jaruna celá vedle. Tak on vyhrál. No. Já to taky občas říkám. Člověk má štěstí pokoušet. Jednou to přece musí vít, že jo? A kolik pak? Moc. Přes 30 tisíc. Udělali s kamarádem rozpis Matesa. Sázel ještě s jedním, ale to Jaruně neříkejte. Podívejte, Michal je hodnej chlapec. Dal mi 3 000 a povídá, maminko, kup si nějakej hezkej kabát na zimu. To je hodně hezký. Ten druhý vyhrál taky tolik? Asi jo. Zkoušeli to několikrát. Tohle to rozepisovali u mě v bytě celý den. Dvakrát si musel vypůjčit. Protože Jaruna by mu na to splatu nedala ani korunu. Pak se divíte, že se chce vrátit ke Gábině. A jak je to dlouho, co vyhrál? No, nedlouho. Tak 2 týdny.
Nebojte se, já to Jaruně vysvětlím. Michali nějakou korunu taky dá a zas bude všecko v pořádku. Ještě dneska za Jarunou zajedu. To uděláte dobře, paní Karlečíková. Mari? Ano? Všechno v pořádku? Jistě, prostě jsi tady pod mě. Máš pravdu. Vezmeš si mě? To přece závisí na mnoha okolnostech. Už jednou jsme o tom mluvili. Na mnoha okolnostech? Co pak se nemáme rádi? To ano, jsi skvělej, ale co pak já o tobě vím? Vždyť se známe sotva měsíc. Že tě mám moc rád, to už víš. Že moje rodiče žijí v Bělehradě a mám konto v Mnichově a momentálně jednání v Brně, to jsem ti taky řekl. A jinou ženu nemiluju. To jsi chtěla vědět. Zamilovaní bývají i ženatí, Mario. Ženatí. Kde je tady ženatí? Snad si nemyslíš. Mirku? No, poslouchej. Krátký, ale zajímavý životopis Jiřího Březiny, podívej. Březina dostal před lety 2 roky za trestnou činnost na úseku devizového hospodářství. Březina? Jo. 2x rozvedený a jméno Březina má po své druhé ženě. A teď hádej, jak se jmenuje doopravdy. No? Haman. Jiří Haman, říká ti to něco? Haman. Architekt Haman. Herna. A ty myslíš, že jsou příbuzný? Můžeme se ho na to zeptat. Vem si kabát a jdeme. Kde ho najdem? Pokud vím, tak jezdí u potravin. Pane Březina, jste jim svěrem na to. Fajn, děkuji. Pan Březina? Jsem já. Dobrý den, my jsme od bezpečnosti a zajímalo by nás, co jste dělal ve středu večer. 17. 17. Ano, 17. Nepamatuju se. O co vám jde? O nějakého odvárku, ale o tom si popovídáme u nás, pane Březino. Mimochodem, architekt Haman je váš příbuzný, že ano? Vy jste se taky tak jmenoval dříve, ne? Tyhle řeči, pánové, nemám rád. 2 roky jsem si odseděl, teď se živím poctivě. No to mi celkem víme, ale neodpověděl jste na otázku. S bratrem nemám nic společného, ani s jeho kartama. A proč pak jste napad to odvárku, pane Březino? No co, nebudem si rád naschovávanou. Třeba proto, že nemám do naše čarát. Především, Karlečík žádné peníze nevyhrál. I když jeho matka tvrdí, že jí z výhry 30 000 dal 3 000 soudruhu náčelníku. A kdo je ten druhý, ten, který údajně taky vyhrál? Ani stará Karlečíková, ani jeho druhá žena o něm nic nevědí. Pokud měl nějaké kamarády, tak se s nimi stýkal v hospodě. Tak to tvrdí ta mladá. A co o Dlabačovi a Zikmundovi, o nich ty ženské nemluví? Ne. Ale ještě je tu jedna zajímavá věc. Karlečík podal za sebou 2 inzeráty. Žádá v nich o půjčku 15 000. Zároveň slibuje věřiteli, že navíc zaplatí 5 000. No tak toho Karlečíka tady musí mít co nejdřív. Kdy odešel z domova? Krátce po přepadení poštovního vozu. Do Košic už jsem soudruhu náčelníku volal. Zatím o jeho pobytu nic nevědí. Pokračuj. Jako kluk dělal zlodějiny, teď je to typický fluktuant. No a před 3 roky se rozvedl a přestěhoval se sem k matce do Brna. To mám teda radost. Fotku jsem si vyzvedl u mladé Karlečíkové. A registrovaný není? Ne. Ku podivu zatím nic většího neměl.
Tu fotku dej rozmnožit. Jistě. Ukážeme ji svědkům přepadení. A já do těch Košic přeci jenom zavolám. Mám tam starý kamarády. Hledáte někoho? Dobrý den, měl by tu na mě čekat pan Haman. Ano, sedí tady vzadu. Prosím, já vás tam zavedu. Děkuji. Architekt Haman. Kosma, těší mě. No, představoval jsem si vás poněkud. Ale tak už to bývá, že představí a život. Vždycky je všecko trošku jinak, prosím. Děkuji. Na co vás mohu pozvat? Koňak, whisky, kávu? Děkuju, kávu. Dvakrát espresso, prosím. Ještě jednou se vám omlouvám, že jsem si vám dovolil zavolat. Jsem vám nesmírně vděčný. I když se vám to, pane nadporučíku, nezdá, jsme přece jenom slušná rodina. Náš otec byl univerzitním profesorem, jako vědec byl znám v celé Evropě. Můj mladší bratr Jiří by jistě neudělal to, co udělal, kdyby si před 8 lety našel méně náročnou ženu. Že my se nestýkáme. Teď doufám, žije spořádaný život. Nechápu tedy váš zájem o něj, o moji vilku a o některé mé známé. Ano, občas se u mě scházeli přátelé, hráli jsme karty. Aha, takže jestli vám dobře rozumím, tak se karetní hry už u vás nehrají. Ne, nehrají. Nerad bych, aby náš dům znovu někdo přepadl. Takže vy přiznáváte přepadení. Ale proč jste nám to nehlásil? Nechtěl jsem vystavovat sebe a své přátele určitému podezření. Děkuji. Jaké podezření máte na mysli, pane architekte? Děkuji. To je delikátní otázka. Kde mohla by vzniknout představa, že se v naší vilce hrálo, řekněme, tedy o tisíci. Což je tady absolutní nesmysl. Ještě nějaké přání, prosím? Ne, děkuji, děkuji. A jak si tedy vysvětlujete to přepadení? Pomluva. Ano, pane nadporučíku, pomluva. Ano. Někdo asi rozšířil pověst, že se v mé vilce hraje o tisíce. Všem to popírám a všichni moji přátelé vám to dosvědčí. Opravdu všichni? Nerozumím vám. Vy jste někoho s někým mluvil? To je naše věc, nemyslíte? O přepadení víme. Doufám, že se nedomníváte, že si neověřujeme souvislosti. Tím spíše, že došlo k dalšímu závažnému případu. Tedy nechápu zcela vaši logiku, ale mohu vám sdělit jména svých přátel, v hlavě je nenosím, to vám dodám dodatečně, ale pokud spojujete událost u mě s tou krádeží poštovního vozu, tak potom, prosím ti, muži, co nás napadli, byli maskovaní. Jeden velký a druhý štíhlejší, vousatý, a ten měl zbraň. Vousáč měl na sobě takovou tmavou koženou bundu a ten druhý svetr až ke krku. Víc se nepamatuji, protože jsem dostal ránu, až se mi zatmělo před očima. Ale dobře se v mém bytě orientovali. No vidíte, a to jste nám mohl říct už dávno. Hlavně mi napište soupis vašich spoluhráčů. Třeba si vzpomenu na některé podrobnosti. Například, jak je možné, že se pachatelé u vás tak dobře orientovali? To je pro mě záhada. No, to my už vyšetříme, nebojte se. Děkuji za kávu a zítra od vás očekávám adresy a jména spoluhráčů. Pokud by vám moje svědectví pomohlo k dopadení těch, co ukradli poštovní vůz, budu osobně potěšen, pane nadporučíku. Jistě. A kde mě najdete, víte. Naschledanou. Thank you.
Gábinko. Nebeč, Gábino. Oce. Ale já teďko musím odjet, ale já se vrátím. Jarmilou se rozvedu a vrátím se k tobě. Když jsem mohl platit tobě, tak proč bych nemohl platit jí, vy? Chceš to? Já nevím. Nevěřím ti. Jak to, že nevěříš? Dal jsem ti prachy. Dal. Obojej. Dám ti ještě. Na. Ber. Ber. Ber! No tak hele, dám ti všechno. Mišo, ne. Miško, nerob to, prosím tě. Jsi opitý. Nejsem. Co tu ľudia? Jaký lidi? Mě lidi nezajímají. Ale ano, budu vás muset zaujímat, pán Karlčík. Kriminálka, pojďte s námi. Nerobte hluposti. Bude to pro vás lepší. Peníze si zoberte a pojďte s námi. Pane Karlčík, jak jste přišel k těm 30 000? Co pak vám žena nebo matka neřekli, že jsem vyhrál? My víme, že jste nevyhrál vůbec nic. To se dá přece velice lehce zjistit, ne? A jo, to asi jo. No tak co, řeknete mi to nebo ne? Já jsem vážně nic neudělal. Mm-hmm. Tak proto jste odjel z Brna, že? A váš přítel taky vůbec nic neudělal, že jo? Podívejte se, to máte tak, já chci dát na poště výpověď. Tak jsem si jel skánět nový flek, co je na tom. No nic. No počkejte ještě něco, pane Karlečku. Tady. Dal jste si inzerát? No dal. No to je právě to, s tím člověkem jsem vyhrál, jo. No prachy byly napsaný na jeho jméno, co je na to? No nic. Chápete? No samozřejmě, že chápu. Vy jste musel toho vašeho přítele velice dobře znát, že jo? Když vám dotvrdí vaše svědectví, pak je všechno v pořádku a můžete jít klidně domů, že? Když to je právě problém, soudruzi. A proč? No, on je to cizinec, já toho člověka vůbec neznám. Třeba už tady vůbec není, že? Prosím vás, vy lžete. Vy máte kamaráda, který vám dá peníze, potom se s vámi rozdělí prostě o výhru a vy tvrdíte, že vůbec nevíte, kde je. Snad si namyslíte, že tohle to by mohlo u soudu obstát. Nelžu, fakticky. Podívejte se, před týdnem byl přepaden poštovní vůz, který projížděl dvorem pošty okolo, kde vy pracujete a kde vy bydlíte. Co s tím máte společného? Já s tímhletím vůbec nic. Já jsem minulý týden vůbec nebyl v Brně, můžete se zeptat mý bejvalý ženy Gábiny. Posaďte se. A toho řidiče Dlabače. Toho znáte? Znám, co je. Mm-hmm. Vy se vídáte často? A tak jsem tam. Zajdem na pivo. A o čem jste si tak povídali, co? Vojenských. Jak chcete. Pane Karlečík, ještě si odpověď rozmyslete. Budete mít času dost. Těch 30 000 jsem opravdu neukrát. Dal mi jeden frajer. Za co? Pane Karlečík, za co? Přece nám nechcete nabulíkovat, že vám dá někdo takové peníze jen tak. Podívejte se, jeden můj kámoš vyhrál v Matesu dost slušný balík, jo? Tak jsem si řekl, proč bych nemohl vyhrát taky? Tak jsem si půjčil hospodě 12 táců, od matky 2, vsadil jsem to a pochopitelně jsem nevyhrál vůbec nic. A zrovna v té době mě přišla odpověď na tenhle inzerát. A kde jste se sešli? Na to si snad vzpomenete, ne? Ale hotelu Continental. Představil se jako Bukačevič, nebo prosím, tak? Prosím, Bukačevič? Jo. A kdy to bylo? Asi před měsícem. Smluvili jsme se o té částce na to sázení a on mi pak řekl, že bych si mohl vydělat slušný prachy za pár informací. A pak mě nabídnul těch 30 000. O jaké informace šlo? No, on povídá, podívejte se, pane Karlečík, vy děláte na poště, znáte tam poměry. Když pojete chytře na lidi kolem peněz, co se toče, jo? Tak vám možná prozraděj, kdy povezou něco většího. A myslel tě někoho konkrétně? Jako jak konkrétně? Ne.
Chtěl by jenom vědět, jak to chodí s peněžníma zásilkama, tak vůbec. A kdo vám to řekl, Dlabač tomu Zigmund? Mě nemusel nikdo říkat, to jsem věděl sám. No tak dobře, tak to. Sepíšeme a vy to podepíšete. Prosím. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Ano, to jsem já. Pamatujete se na mě? No, poraď mi ne, když jste tady nechal z party a sirky. Co potřebujete? Potřebuji. Podívejte se. Tenhle pán nebyl v tom autě? Nebo někde tady kolem? Ukažte. Ne. Toho jsem jak živo neviděl. A já si lidi pamatuju. Například vás bych poznala i ze zadu. To byste se měla dát k nám, takový lidi u nás potřebujeme. Dejte pokoj. Já jsem taky slyšela, že prej vy někdy sloužíte od vidím do nevidím. A já vám zahrádku. Máte pravdu. Možná, že za váma přijdu ještě do třetice. Paní... Slámová Božena. No vidíte, já jsem od typka. Těší mě. Nashledanou, děkuju. Nashledanou. Halo, ty z party. Já už dál nečekám. Budem za ním, nebo to tady všechno rozblátím! Šubu, blázne. Vedle jsem sousedí. Kašlu ti na sousedy. V tom autě bylo 500 000, hlasili to v policajtím rádiu a mají volt! Nedělám s ním poprvé. Pozve se, teď asi zrovna nemůže, já ho znám. Jenom jestli. Ještě mě nikdy nepodrazil. A kdyby to udělal, ví, co ho čeká. Mario, vážně tu dnes nemůžeš zůstat? Musím do hotelu, miláčku. Obchod je obchod, budou mě tam schánět. Tak jim dej moje telefonní číslo. Stejně seš u mě víc než tam. Vali, nikoho sem nepouštěj. Moment. Už jdu. Ale to jsem já, Hamanová. Promiň, mám tu bilet. Zlatičku, musím s tebou mluvit. Prosím tě, možná, že to už víš. Přepadli nás při kartách. Manžel musel policii oznámit některé hosty. Udělal to, protože bylo stejně jasné, že se ho na to zeptají. Je to jenom formalita. Za sebou možná nepřijdou, ty seš umělkyně, ale kdyby se tě přece jenom náhodou ptali, nebo si tě volali. Takže když... jste mě práskli. Žádný strach, Valino. Jde jenom o to, aby si mi řekla, že se u nás hrálo na nejvýš o 10 koruny. Trošku se pilo a holilo. No to přece není nic trestného, že? Proč musel ten tvůj blbec mluvit právě o mě? Copak já jsem pro bezpečnost v tomhle případě nějak důležitá? Prová, pochop to. Někoho jim říct musel. My ti to dlužný nezůstaneme. Já vám taky ne. S Bohem. Kdo to byl? Ale... Pitomá Hamanová. Někdo jim vybral hernu, to vím z podniku. A toho jejího troubu nenapadlo nic chytřejšího, než najmenovat policajtům taky mě. A mě nahlásili taky? Párkrát jsem tam s tebou byl. Prosím tě, hlásit cizího státního příslušníka, který navíc jenom trochu popíjel. Víš co? Pojď se mnou. Stavíme se v Ligně, vyřídím pár služebních záležitostí a můžeme jít na oběd. Aspoň přijdeš na jiné myšlenky. Tak asi na chvilku odjedu. Co si mám obléct? Takže Honziku, no? Ty máš na starosti ředitele Strakoše. Ty máš ředitel Masny, ty ředitele knihkupectví, vedoucí vinárny. No a náš krasavec si samozřejmě vybral slečnu Ulčovou. Samozřejmě.
Ovšem ty máš tu výhodu, že můžeš zůstat tady. Hlavně neusni a my ti možná zavoláme. Nazdar. Prosím, posaďte se v obyváku. Dobrý den. Máte-li chuť, vezměte si v baru něco k pití. Za chvilku jsem u vás. Já vás nechci zdržovat, slečno Účová, rád bych vám položil pár otázek. Možná vás to překvapí, ale dovedu si je představit. Ano. Mohl bych poprosit o nějaký nealkoholický nápoj, vychlazený? Za bar pultem vpravo je lednička. Ano, děkuji. Můžu vás poprosit o martini? Trochu jste mě převezla. Kolik vám mohu nalít? Přiměřeně. Přišel jste kvůli Hamanovým, vidíte? Pozoruhodná předvídavost. A nebo umělecká intuice? Ne. Prosím. V mém prostředí se člověk doví dřív než vy. Že Hamana přepadli a vybrali, kdo to nevím. Karty nehraju, ani neumím. Ale párkrát jsem tam byla. Sama? Sama chodím akorát nakupovat. No a mě by právě zajímaly ty pánové, co jste k Hamanům vodila. Chcete říct, že jsem dělala volavku? No tak to vypuste z hlavy. Spíš tam vodili mě, moji noctitelé. Brala jsem to jako společenskou konvenci. Aha. Ten večer při přepadení jste tam nebyla? Bohu dík. Měla jsem rande. S tím pánem, který u vás občas bydlí? Ten tam taky chodí? Myslíte pana Bukačeviče? Ano. To ano. Byl tam se mnou párkrát. Ale máte smůlu. Jako já, nehraje. Spíš si rád popovídá, vypije trochu vína. Je z Jugoslávie, v dětství prožil tady, pak se s rodinou odstěhovali do Bělehradu. Teď to vede obchodní jednání. A mohla byste mě s ním spojit? To nemohu. Byli jsme právě na obědě v internacionálu, kde bydlí. Pak šel na pokoj. Já tam za ním nikdy nejdu, to si nemůžu dovolit. Jistě. Teď momentálně je asi na cestě do Vídně. Do Vídně? A vy jste o té cestě věděla předem? Ne. Říkal, že má nějaké jednání na ředitelství podniku Ligna. Z toho, že vyplynula ta cesta do Vídně. Má se ale pozítří vrátit. Jsme zasnoubeni. Ano. A takže v té Ligně ho znají? No jistě. Zastupuje dvě jugoslávské firmy. Ano, ano. Mohl bych si od vás telefonovat. Děkuji. Luboš, Mirku, prosím tě, volej z druhého aparátu na ředitelství Ligny a zeptej se, jestli znají nějakého jugoslávského obchodního zástupce Bukačeviče. Já tady počkám. Co? No ne, jestli měli jednání s nějakým Bukačevičem. Já vám nerozumím. No co si to dovolujete? No co si vlastně myslíte? Okamžitě vyjeďte k internacionálu, rozumíš, i hned. A jestli ještě neupláh, tak ho sledujte. Opakuji, Mário Bukačevič. A než tam dorazíte, ať ho recepce zdrží. Nenápadně, jasný, konec. Nezlobte se. Naschledanou. Postavte to ke křeslům. Když mi přijede vůz, tak vás zavolám, pak se vyrovnám. Ano, pane. Ale co to vidím, pane Bukačevič? Vyrovnal jste účet, to už nás opouštíte? Jenom na pár dní. Potřebuji taxi i hned. Do Prahy, rozumíte? Do Prahy. Zpáteční cestu hradím. Jistě, zařídím. Ale bude to asi chviličku trvat, kdybyste se zatím posadil. Já počkám. Ať je to rychle spěchám. Samozřejmě. Marcelko, nebo ne, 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 ne. Já to zařídím osobně, to víte. Taxi do Prahy. Bez předběžné objednávky, to nevoláme každý den. Ale jistě to víte. Ano, tady je recepce hotelu Internacional. Prosil bych výjimečnou službu pro našeho hosta, pana Bukačeviče. Taxi do Prahy. Cestu zpátky Řidišovi uhradí. Co prosím? Ano, na ihned. Ano, vyřídím. A děkuji. Myslím, že tu bude brzy.
Můžete se spolehnout. Pane recepční, na 502 nemám nějaký vzkaz? Okamžik, bavíme se, pardon. 502, 502, 502, 502. Nic tu nemám. Tak vezmete si klíč. Ne, děkuji, já čekám nějakou návštěvu. Kdyby mě někdo hledal, tak jsem na kafíčku v kavárně. Spolehněte se. Snad nás dovede k těm dvěma. A nebo oni přijdou za ním do hotelu. Pokud dojedete do Prahy, tam vám pomůžou, aby vám někde nezmizel. Otýpka a další hlídají hotel. To je zatím všechno. Rozumím, co to znamená. Tak hodně štěstí. Slyším, ano. Luboši, jsi připravený? Dobrá, před tebou jedou naši a za tebou Borecký s posilou. A teď mě poslouchej. Ústředí mi sdělilo, že asi před 4 měsíci ohlásil jugoslávský občan Mario Rukačevič ztrátu pasu. Snad vážně ztratil, nebo mu byl odcizen. Co? Jasně, no ten náš Grázlík si to přepsal na Bukačevič. Pak si vymyslel historku o dětství v Čechách. Peníze na reprezentaci získal u Hamana, nebo buchví kde ještě, ale to se všechno dovíme. Ano. Spolehám na tebe. Prosím. Šťastnou cestu. Dobře jste to zařídili, Rudolfe. Díky. Úplná maličkost, soudru nadporučíku. Ale vy byste mohli jít od minuty k divadlu. No, proč ne? Chcete dobrou? No, jestli je dobrá. Horvák byl podrazen už kriminále. Jestli nám utekl, počkáme 10 minut a pak se zdejte. Já mám takový pocit, že nás tam rovno někdo šmíne. Pan Hotýpka z pokoje 502 má na recepci telefon. Pan Hotýpka, prosím, má telefon. To není fízl. Pojď. Myslím, že naši zákazníci jsou na cestě. Čekám jen. Mám tu schůzku s panem Bukačevičem z pokoje 224. Bohužel pan Bukačevič odcestoval. Kdy a kam? Promiňte, pane, ale my se hostů neptáme, kam odjíždějí. Ale já se na něco zeptám vás. Proč pak ho scháníte? Co je vám potom? Kriminálka. Takže je to jasné. Brobče, na tohle ti přišel o 5 let navíc. Já z Brazil zásady nenosím, soudruhu. Já nejsem blázen. Blázen možná nejsi, ale gauner určitě. Tak jdem, chlapci. Rudlo. Co je? Ale spravovali to nějak fušersky, znáte to. Naštěstí si to umím opravit, hned to bude. To by bylo. Tak vy si říkáte Bukačevič. Víte, pane Horvát. Cože? To víme od vašich kumpánů. Jste zatčen.
Jakých kumpánů? Vy se mi s někým pletete. Klid, nepleteme, nebojte se. Co máte v tom kufříku? Obchodní spisy? Už kdo máte klíče?
Rosteš, Valino. Není tě tady škoda. Tak co, vyrazíme? Bude za chvíli 10. No, zlob se, dneska to nejde. Jedeš k Hamanovým na karty? No, ale to mě mrzí. Víš, že k Hamanovým chodím nejraději s tebou, přinášíš mi štěstí. To se dá zařídit, miláčku. Budu na tebe myslet. A uvidíš, že vyhraješ. No, a co zítra? Půjdeme na oběd? Jo. Tak zdravím vás, tady Filip. Děkuji. Vítáme vás. Děkuji. Pojďte dál. Dobrý večer. Co si dáte? Vodku, džin? Ne, děkuji. Měl jsem trochu šampaňského. Dal bych si kávu a sodu. Chci mít čistou hlavu, paní Hamanová. Pojďte dál. Já se usadím. Ahoj, jak to jde? Dobrý. Dobrý večer, pane řediteli. Dobrý večer, pane architekte. Posaďte se, prosím. Pardon. Prosím. Dobrý večer, tady Filip. Ano, čekám vás. Prosím. Děkuji vám. Kafičko. Děkuji vám. Má někdo ještě nějaké přání? Tak co, pánové? Ještě jeho chce? A peněženky pěkně na stůl. A všichni, na stůl. Tak a fofrem. Dělej. Co budeme dělat? Zavolám pro policii. Nesmysl! Nám nezbývá nic jiného, než mlčet. Všichni!
Ale pánové, tady nemůžete parkovat. Jste hotelový host. Zaparkujte naproti, za chvíli se vrátím. Musíte jinde tam. Tady je obsazeno, bohužel. Pane Lívacký, jednu vodku. Máš na to věc? Oběd tam zatím. Tak co, pane Lívacký, jak jde život? To víte, kontinentál to není, který prošvihnu kalhotu. To snad ne. Nenechte se mýlit. Občas tady mají slizinu, všelijaký živly. Pro mě jsou to všem taky hosti. Přivedou sebou nějaký holky a potom nekoukají na korunu, ale jinak je tady přes týden pusto. Ale někdy i dusno, co? Proč myslíte? No, nedávno tu zbyly nějaké mladé děvče a včera okradli nějakého strýce. Tomu určitě ne. Ale já žádné, dáma, Kentky. Prosím. Kde je, to znáš, Vr? Jo. Ještě z prokuratury. Mm-hmm. Pro jednu dobu byl pracovníkem diplomatických služeb. Mm. Pro druhou letcem dálkových tratí. Obě pěkně vyšacoval, ale odsouzený nebyl. Protože lítostivé ženy nakonec své obvinění odvolali. Jmenuje se Urvárka, ale pro galerku je to Franta Ramos. Luboši, počkej moment. Tohle mě zajímá. Jo. Pane Lívanský, platím. Minulý týden vybrali Herlu Hamana. U jakýho Hamana? Takže nic nevíte. Ctihodný architekt pan Haman má ve svých ruce karetní loupě. Obračací tak na 80 táců za večer. Má z toho asi slušnou provizi. No, na to se podíváme. Co víš dál? Chystají nějakou velkou ránu. Znáš nějaký podrobnosti? No, jenom to, že to má být velký. Já mám teď svý starosti, pane poručíku. Vlastně nějaká ženská, viď? No jo. Tak něco zjistím. A nějaký blížší podrobnosti o tom Hamanovi. Ahoj. Ahoj. Tondo, ahoj. Nazdar. Dobrou noc. Stalo.
Takže víme, že okradli hráče v nelegální herně architekta Hamana. Co v tom děláte? Hlídáme vilku a zjišťujeme okruh přátel kolem pana architekta. Barman i číšnice ve vinárně Apetit nám dali přibližný seznam lidí, kteří tam byli, když byl zraněn Franta Ramos, tedy Jodvárka. Bohužel tam bylo i dost lidí, které personál vůbec nezná. Ale když jsem zpovídal Odvárku, tak jsem zahlídl chlapíka v kožený bundě. Nikdo o něm nic neví, ale mohl zaslechnout, co si s Odvárkou povídáme. Znovu jsme se ho ptali, ale neví taky nic. A nebo mlčí. Má nepříjemnou zkušenost. O chystané velké ráně nevíme tedy nic. Ani kolik jich je, jestli jsou místní, jaká mají spojení. Hlídejte podezřelé lokály a známé firmy. No, to bychom měli být láčkovci, co jste řekl? No, jakože bychom se každý dělili na několik jednotlivců. Oline! Oline, už jsme hotoví? Jo, už to hodím. Počkej, chodím. Co se to tu děje? To je? To nám se měli hlásit. Co děláš, prosím tě, jsi blbej? Jak jezdíš? Já na přednosti to všechny vidím. Když tě umíš tak je ti řekni nějaké, nebo něco podívám za auto. Auto ne! Auto vám hodí vzadu! Hodí vám auto! Takovouhle dýmovnici seženete v rekvizitách každého divadla. Máte popis pachatelů? Mám, jsou tu náčelníku. Jeden střední postavy s čepicí na hlavě do obličeje mu nebylo vidět. Další dva oblečení jako montéři. A co se týče výšky postav a stáří, tak v tom se výpovědi svědků podstatně liší. Ale všichni se shodli na tom, že ty dva tady postávali nejméně půl hodiny před přepadením. Zjistěte, komu patří ta škodovka. Pak já jsem si tam zasloužil takový neštěstí. Vyjeli přesně podle pokynu v 9.30 po určení trase. Řidiče překvapilo, že se na silnici pracuje, protože to nebylo předem hlášený. Kolik vezli? No, asi půl milionu. Ale... No, tak se do toho dejte. Účová, prosím. Haló, ty ještě spíš? To jsi ty. Říkal jsi, že máš v Praze obchodní jednání? No, měl jsem mít, ale vyřídil jsem to telefonicky, abych tě mohl vidět. Kdy přijdeš? Za 5 minut jsem u tebe. Ty jsi ale blázínek. Vždyť jsem se ani neučesala. Tak tě vidím nejradši. Kdy jste se dověděl, že povezete peníze? Včera. Ovšem, v kolik hodin pojedu a co povezu, to mě řekne vedoucí až těsně před jízdou. Nezmiňoval jste se před někým, že ne? No prosím vás, soudruhu, já jezdím u pošty 15 let, vím, co je mou povinností a já přece neposkytuji informace ani svým příbuzným.
Vy chcete říct, že jsem něco zavinil? No to zatím ponechme stranou, pane Dlabač. Ale ty grázly jsem viděl poprvé v životě. Ano. Co vy k tomu řeknete? Pane Zikmund. Olin, teda, jako Dlabač, že vám jistě řekl, jak to bylo. Nedalo se nic dělat. A pokud jde o mě, tak posádku určují těsně před jízdou. Děkuji vám. Prosím. No a pak došlo té bouračce, takže bylo zcela logické, že jsme vylezli, jsme přece museli zjistit, co se děje, jestli jsme někoho nezranili a jestli vážně nehoříme, že to snad pochopíte, soudruhu. Takže jste oba spanikařili, že ano? No tak ono, je to úplně něco jiného o tom hovořit teď a něco jiného. Přitom bejt, víte, mě vlastně zmázl ten výkřik, že hoříme, protože já jsem skutečně viděl kouř, já jsem si v první chvíli myslel, že do nás zezadu vrazil auták, že nás naboural a že hoříme. Vy jste řekl, že byli tři. Kdo z nich vykřikl? Všichni křičeli, tam byl strašlivý zmatek. Mm-hmm. Já vím, já teďka to chápu, že, ale... No škoda, že až teď najel jste přece poprvé. Víte, oni by nás z toho vozu stejně asi byli dostali ven. Já mám pocit, ten chlap v čepici měl neustále ruku v kapse, určitě by střílel. No, přeci by se nepustil do takového riskantního podniku s holýma rukama. Vypadá to na nějakou pracovní obuv, celkem zochovalou. Délka dezenu 30 cm, šířka 10 cm. Jedná se